Zdar tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle je takový zvláštní video, vůbec jsem nečekal, že ho budu točit. Vidíte to v titulku, jo, jako odkaz Jana Třísky a nějaká moje osobní soukromá zpověď. Já jsem Třísku nějak vůbec neřešil nikdy, ani herce neřeším. Ale zároveň ani to není tak, že bych se chtěl nějakým způsobem teď přeživovat nebo něco. To asi moc ani nejde, vidíte. Ale čet jsem článek v Respektu teďka o něm, protože tam měli o něm téma, tak stejně jako všude byly nekrology, tak se toho ujali. A byl to strašně super článek. A já jsem se tam dozvěděl o tom Třískovi věci, které jsem prostě nevěděl, a strašně mě to nějak jakoby zarezonovalo, jak rád říkám. Nějak mě to chytlo u srdce. A řekl jsem si, že bych jakoby o tom mohl něco říct a třeba ty myšlenky nějak jakoby odrazit sobě, a vy, kdo mě znáte, tak vám to třeba doplní něco o mě. Možná je trochu divný, pokud mě někdo neznáte, že točím tohle video takhle za jízdy v autě, jo, což je taková činnost, která občas s tou smrtí je nějak spojená, je to takový nezodpovědný a možná nebo jakoby to nějak trochu sráží to téma nebo něco, ale paradoxně je to naopak, jo. Protože to, o čem budu mluvit, tak to vlastně je taky ten odkaz toho Třísky a vůbec není divný, že to točím v autě, jo. Ale tak to možná pochopíte potom. Já jsem, pokud byste chtěli trochu mít tomu nějaký kontext, tak se mrkněte na moje video, co jsem točil na téma vlastně smrti, nějakých pár takových poznámek, který nemělo moc views tehdy, tak jste ho třeba možná neviděli, tak když tak si doplňte znalosti. A ještě doplním jednu věc, to ani nemám v poznámkách, že jsem, když jsem se dělal rešerši na YouTube, jako co se teda o tom točilo, abych nebyl úplně zadebila nebo něco, tak jsem našel dobrý video od pana Hvězdičky, což je týpek, takový starší pán, který taky točí v autě z Prahy a má hlavně videa o Mike Pánovi, ale natočil video na tohle a to bylo velmi dobrý video, takový zdravý pohled právě na tu smrt a jak by to lidi měli vnímat. Takže link je v popisku a na to se když tak mrkněte, to má jen 4 minuty asi. A je to dobrý, no. To se mi líbilo. To je k tomu úvodu, já k tomu řeknu dál pak nějakých takových jako myšlenek nesouvislých trošku. Nemám to ani nějak jakoby připravený, i když to teď tečím po druhý, protože když jsem si nezapojil mikrofon. Takže to bude takový jakoby na přeskáčku, ale pak ke konci se dostanu k tomu důležitýmu, k tomu hlavnímu, k tomu odkazu, hlavně pro mě a třeba i pro někoho dalšího. Takže jdem na to. Tak jo, první co řeknu je taková ta zvláštní smrt, jak to bylo. Jo, ten jakoby příběh té smrti, jak byl na tom mostě, že se tam často prej fotil takhle s lidma před tím natáčením a pak prostě nějak on je nahoře a najednou je dole. Jo, že to je přesně ten přechod mezi tím životem a tou smrtí, dá se říct. Ale třeba v mých očích on vlastně nikdy neumřel, protože já ho znám jen jakoby herce v těch filmech, osobně jsem ho neznal. A takový, jaký byl pro mě vždycky, tak takový je pořád. Jo, a tohle je jenom nějaká taková epizoda, dá se říct. A mě vystal i v hlavě taková vizualizace, takový obraz, že v momentě, kdy padá už teda dolů, že už vlastně je po smrti, když jakoby fyziologicky ta smrt nastala asi jindy. Ale že ten Tříska, ten živej a živoucí, zůstává prostě dál, ať už na tom Karlovém mostě, nebo v těch svých divadelních představeních, nebo teď už v záznamech jenom a ve filmech a tak. Tak to je ta první myšlenka. Druhá věc, co chci říct, že jak jsem to říkal, já ty herce vůbec jako neřeším nějak. Jak jsem měl to video na filmy, tak jsem to tam zmiňoval. Ale ono platí, že některý herci jsou prostě výjimeční. Takový to jako pan herec se říká třeba. A ty nějakým způsobem můžou promluvit i k lidem, který to standardně jakoby neřeší. A tohle bylo jednoznačně teda ten Tříska byl, jak jsem se dneska dozvěděl. A pro někoho to překvapením není a jejich takový třeba odnutilo, by se to říkalo, nebo říká. Ze zahraničních to z mýho pohledu třeba Leonardo DiCaprio, který taky je prostě fakt hustý herec, i když nemám všechny jeho filmy rozhodně rád. Takže v tomhle ten Tříska je fakt jakoby nějakou inspirací i mimo jenom to svý jako excelentní herectví vlastně. Další věc, co tady mám, je obecná škola. Já ho vlastně znám jenom z té obecní školy, jak si ho vybavím a
Ale jak znám jen ten jeho hlas, že daboval, že byl Belmonda nebo koho. A byl i pak v nějakých dalších filmech a na Samotě u lesa prihrál, to si ani nevybavuju. Ale ta obecná škola. A já k tomu mám pár jen takových vzpomínek, já si z dětství za tolik věcí nepamatuju, ale tohle si pamatuju, že třeba to byl film, když začala vysílat TV Nova, tak jsem to strašně sledoval ten první den a v 8 hodin večer tam byl prostě tenhle film a já jsem ho viděl a byl samozřejmě dobrý. Jo, pamatuju si, jmenuji se Igor Hnízdo a jak byl drsnej na ty kluky, jak byl vlastně i jim vzorem. A vlastně já jsem byl v podobném věku trochu starší, takže ten vzor to byl i nějakým způsobem pro mě. Jo, jak byl prostě takovej ten fakt archetyp nějakýho muže a chlapa. A i skrz tu pak svoji jakoby slabost a tu druhou stránku, která se v tom filmu projeví, jo. To právě bylo, to doplnilo supervě tu hloubku a pochopějí to i ty děti právě, no. A nebo si pak pamatuju, že nemám olizovat zábradlí, zmrzlý. A indiánský běh si pamatuju. 100 metrů chůze, 100 metrů běhu. Ale hlavně tam je zase vidět jakoby to herectví, jo, no. Tehdy už se vrátil z té Ameriky. S tím souvisí to, že byl velký přítel jako kámoš Václava Havla, nevěděl jsem. Jo, znali se už někdy po 16. Projevilo se to třeba tak, když byla okupace v 48. Tak oni byli v tu chvíli v Liberci, tak začali vysílat někde v rádiu jakoby výzvy, jakoby odpor proti té okupaci. Havel to psal a Tříska to říkal. A byli prostě velký takhle kámoši, no. A to byl i jeden z důvodů, proč on pak emigroval, protože vlastně to bylo až někdy v 77. myslím, a do té doby on jakoby dál hrál, on totiž jeho motivací jedin životní bylo prostě fakt hrát, jo. On úplně toužil a úplně tím převyšoval prostě ty svý herecký kolegy, to ještě asi řeknu. A prostě to byla jeho jediná motivace. A potom, když vlastně zavřeli Havla, tak jemu došlo, že to může potkat i jeho. A to vedlo k tomu rozhodnutí, takže když byli někde na dovolený na Kypru nebo kde, tak tam odsaď emigrovali do Řecka a do Kanady a pak skončili v Americe s manželkou. A právě bylo to o tom, že jeho tam, on chtěl prostě furt hrát a klidně v té Americe, vůbec se toho, že ho nebál. A on, to je to, co i vyznělo z toho článku, už od mládí, kdy on hnedka po škole šel hrát do Národního divadla. A prostě v těch jeho životních rolích, jako to, ta nějaká inscenace Romeo a Julie, zpracování moderní, kde prostě on úplně jakoby zaperlil, nebo on i tou svojí energií se říkalo, že úplně převyšoval ty svý kolegy na tom jevišti, že úplně si to stahoval, tu pozornost prostě pro sebe, že byl takhle výrazná osobnost prostě na tom jevišti. A byl prostě tím pohlcený a projevovalo se to tou jeho ohromnou jako pílí a pracovitostí, že si zatím šel, pořád na sobě pracoval, ale zároveň to vnímal strašně jakoby pokorně, to je strašně hezký, že on, jak to on řekl, že mu vadí jako to zbošťování té herecké profese, že jsou ty herci něco víc, že pro něj herectví je to samý jako kopání kanálu, jo? Nebo prostě popelář. Není to nic víc, ale zároveň byl prostě pyšnej na to, co dokázal a tím i vyrážel dech potom, když se vrátil třeba z Ameriky, že byl takový, až se chvástal tím, co jakoby umí a dělal kliky na kameru, jaký má fyzickou kondici a byl prostě to takovýhle jako frajer americký vlastně. A byl na to jakoby hrdej, pořád, jo, protože věděl, že ta práce za ním stojí a to je takový ten americký přístup, jo, takový ten sebevědomý. A právě on se takhle projel i v té Americe, to mě taky zaujalo, že jeden z mála se tam prosadil, jako já nevím, třeba Voskovec, že jo, Forman. Ale zase to svojí pílí, měl dobrou příležitost, poprvé hrál díky tomu, že mu to právě dohodil Forman s Voskovcem. A on tam zahrál velmi dobře, i když tu angličtinu neměl nikdy jako nějakou excelentní, že měl silný přízvuk a tak. Ale ta role se mu povedla a začal dostávat další nabídky, ale stejně jak tam byl, tak každá další ta hra, tak bylo to ostrý konkurenční boj prostě v Amerika, kapitalismus. A musel furt na sobě makat a furt na tom pracovat a hrál tam hodně v těch divadlech. A pak jako jeden z mála se vrátil sem po revoluci a zase tady udělal jako významnou stopu, ať už s tou obecnou školou, nebo s dalšíma filmama. A tady právě byl překvapivý, ale on byl takovej i v tom mládí, jo, to svojí energií a tím, jak úplně byl takový kas na té společnosti, že byl prostě něco úplně tak zářivýho a originálního, že
že byl vždycky jako vyčníval. A to potvrdil jen tím, jak prostě potom v těch 90. letech se vrátil a byl taky takovej. Až vlastně, až do toho stáří, tak furt do toho šel naplno všechno nebo nic. To byl ten jeho přístup. Až tak jakoby se tomu oddával, až tak jakoby pateticky, americky. Ale ono to sedí k němu, jo, protože on i ty role takhle hodně prožíval. Až pateticky, že v té době to asi bylo víc pohodě, na divadle se to hodí víc, do filmu úplně tolik ne. Ale oni ty režiséři to o něm věděli, obsazovali do rolí takových, kde on to mohl taky jakoby takhle vypustit, jo, tu svoji hereckou sílu. Tu Ameriku jsem zmínil, jo, tak už to přijdu nějak k závěru, to nebude dlouhý dneska. To, co bylo zajímavé a to tak shrnuje tu inspiraci pro mě, na tom to ještě rozvedu, co o něm napsal ten Topol, s kterým se taky hodně dobře znal, že on takhle vnímal všechny herce asi, ale u toho Třísky to taky prostě úplně vyčnívalo, že on jakoby měl v sobě nějaký takový plamen celoživotně, který i v tom stáří tak prostě úplně popíral a úplně zacláněl tu únavu a stárnutí a mdlobu ducha a nepohyblivost údů a prostě takovou lhostejnost, prostě takový ty různý jména pro tu smrt, jo, že prostě ta jeho energie byla naplno pořád. Takhle ta živoucí, úplně zářivá to světlo. A dělal to prostě takhle naplno, no, to ještě vnímám tak, že se mě kloubili i takový, no řeknu to takhle, jo, že ta píle soustředěnost, jak jsem o tom mluvil, to jsou takový nový ženský vlastnosti, dá se říct. Takový vnitřní a do sebe, ta soustředěnost, taková racionálnost. Ale zároveň i ta yangová stránka, vášnivost a nějaká spontaneita, prostě takový to žití naplno, právě ta síla v tom. A to všechno on v něm takhle bylo prostě naplno a na maximum. A že to ten Topol viděl v těch hercích a v něm. Ale takovejhle, já si myslím, že takovejhle by měl být každý člověk. O tohle by měl jakoby usilovat. A ne usilovat. To není nic v budoucnu. Takový jsme teď, tady a teď. Jo, pokud si řeknete, že byste takový měli být, tak v tu chvíli buďte. Jo. To se k tomu nedá dopracovat. To je prostě stav mysli tady a teď. A neznamená to být jakoby žít jako život naplno, že jakoby budu to přehánět a budu právě takový výbušnej a yangovej, ale naopak můžu žít naplno i jako introvert tichej, jo. A pěstovat si právě tu vnitřní soustředění, třeba nějakou meditaci a do toho se položit naplno, jo. Neznamená to změnit svůj život a bejt Třísky. Ale prostě cítit, že ten svůj život žiju naplno, jo. Nezanedbávat to. Když mám pocit, že bych něco, že mě tam něco jakoby schází, tak to prostě najít a tu mezeru zaplnit. Ale můžete se realizovat i v tom svém obyčejném životě, i v té práci a rodině a v dětech a bez dětí. To je takový pěstování si takový dětský duše možná, ale ona to není dětská, to je taková ta naivní. Jo, taková ta neohnutá, nezlomená nějakou jakoby existenciální náročností života. Ale furt si pěstovat tu naději, to světlo a tu vnitřní sílu a dávat jí celý život a v mládí, ve stáří a tak, jo, to je prostě ta energie v nás, která tam je pořád po ruce a člověk by na ní měl myslet, jo, nemyslet, to je to, jak lidi prostě řeší furt věci okolo a řeší jiný lidi a že se někde něco děje a tak, ale přitom to hlavní, kam bychom se měli ohlížet, místo toho, abychom se dívali na jiný lidi, na chyby jiných lidí, nebo vyznávali nějaký jiný lidi a adorovali je, tak se hlavně musíme dívat sami na sebe a do sebe. Tam je to hlavní, kam se mám dívat. Jo? Možná to zní egoisticky nějak, ale skrz ten pohled na sebe. Když já žiju naplno sám svůj život a když jsem naprosto smířený a nějak integrovaný vnitřně sám se sebou, tak skrz to vlastně zmizí ty moje komplexy a problémy nějaký a naplno se můžu otevřít jiným lidem. Takže já skrz tenhle ten egoismus nějaký, skrz to, že se soustředím sám na sebe, tak vlastně tím projdu a otevřu se tím dalším lidem, jo. Takový to jakoby miluj
bližního svého jako sebe sama, jo, jak říkají křesťani. A to se to vlastně znamená, že mám, že čím víc budu milovat sebe, tím víc budu milovat ty bližní, jo, miluji bližního svého jako sebe sama. Když sám sebe nebudu milovat, tak ani ty bližní nebudu milovat, jo. Nebo budu je milovat tak jako sám sebe, jo. Takže proto klíčem je ta soustředěnost sám na sebe a pěstovat si sám sebe a žít ten svůj život prostě naplno nějakým způsobem. A tady a teď a klidně prostě natáčet za jízdy, jo, protože prostě takhle to cítím, že to je správný. A tak. Tak snad to mělo nějakou hlavu a patu tohle video. Díky za dokoukání. Ještě dodám jen takovou jakoby oznámení, technickou poznámku o svém kanále, že vlastně tímto vydáním tohohle videa ruším playlisty, anime, filmy, knihy, ale hudbu nechám zvlášť. A udělám nějaký souhrnej jakoby playlist kultura nebo něco takového, kde to dám dohromady, protože těchto videí stejně nikdy nebude tolik. A když už vás zajímá video o anime, tak se určitě podíváte na video o filmech, anebo tady o Třískovi a tak, jo, takže to je jenom... To je to, jak s tím kanálem já taky pracuju pořád, jo, nejsem nějaký ustrnulej. A vidím i do budoucna, ale i tady a teď, co můžu prostě dělat a... Jedu to naplno. Ale tím svým způsobem, takovým nekonajícím. Tak jo, tak to je fakt všechno, díky za dokoukání a uvidíme se u nějakého živějšího, ježiš, to znělo blbě, ale prostě akčnějšího videa. Tak, čau.